Máme 16.30, já jsem vystoupil přímo naproti hřbitova, kde má být jeden památník, tam se zajdu rychle podívat. Potom po cestě dům Jaroslava Haška a pak pořešíme ten hostel. Jdem na to. Tady mají takové zavírání. Nechci jim to zničit. Teď abych to zavřel správně. Tak. Úplně nový klacík. Tady nemají normální hřbitovy s normálníma cestičkama, tady je tohle. Always. Tak tady to nepůjde, jsem okamžitě ztratil cestu. A ještě jsem se při natáčení zranil. O nějaký zrezivělý drát. Tak nedalo mi to, šel jsem trošičku dál a nakonec památník není vůbec na hřbitově. Ale je na takovém místě, kde se dá velmi jednoduše dojít, vlastně tamhle mě vysadili. A ejhle, památník československým legionářům, kteří položili život na cestě ke svobodné vlasti. A ve velmi zachovaném stavu. Co s tímhle ale uděláme? Musím zjistit, jestli nám prošlou tetanov. Tak podle mého lékaře na telefonu, mého bratra, by to mělo být v pohodě, já nemusím se bát. Je to úplně nový pomník a mělo by tady být 77 jmen. Teďko mi jedu přepočítat. Ani stopy po vandalismu. To je fajn. Tak opravdu sedí 77 padlých, 77 jmen. A datum je tady 5.7. až 1.12.1918. Jdeme se podívat ještě na toho Haška, máme hodinu a 10 minut. Příjemné překvapení, pokojná atmosféra, maminky s kočárkama, dvě děla, úplně normální. Zavolal jsem na hostel a řekli mi přesně to, co jsem si myslel, že prostě nejsou v centru Bugulmy, ale že jsou nějakých, říkala, 15 km, podle mě to bylo ještě daleko víc, nějakých 30 km. Úplně mimo město, prostě v polích, ale na Bookingu mají adresu přímo v centru Bugulmy. Ještě dneska bude zajímavé. Já mám pouze tam zarezervované ubytování a tady bylo všechno drahé. Uvidíme. Nejdřív jdu do toho muzea. A pak se rozhodnu, co dál. Bugulma. Hašek bydlel tam. Na místní promenádě první zmínka o Haškovi. Si musím vyfotit. A už to jde vidět, ten domeček, je to kousíček od místa, kde řeka Bugulma vytváří takový malý rybníček, jezírko. A je to těsně přede mnou. Dokonce i ulice se jmenuje ulice Jaroslava Gášeka. Ani myslela, že asi mluvím k ní. Tak to jsem nevěděl, no. A tady je ten dům. Tak doufejme, že budou mít pořád otevřené, protože to bude první muzeum, které jsem stihl díky tomu, že by měli mít do 18 hodin. Je 17.16. V nejlepším případě budu mít krásných 40 minut na prohlídku. No, a je to přímo v centru. Tady je Rušná ulice. Sovět, aha. Tady, to si přečtu později. Jaroslav Gášek a řekni mi, že je to otevřené do 17. A na internetu je do 18. Na internetu je do 18 hodin. Mám na ty muzea trošičku smůlu. Tak se nedaří ani s tím ubytováním, ani s tím Haškem. Jajajaj. Tak si přečteme aspoň, co tady o něm píšou na těch tabulkách, no. Se tady ženu 5 hodin nebo jak dlouho? 6 hodin? Opravdu, my robotem bez, ješli bez. Do 17.
tak tohle je v jazyku, který nepřečtu. V tom domě... Píše se tam. V tomto domě roku 1918 vynikající český spisovatel Jaroslav Hašek pracoval jako zástupce vojenského velitele města Bugulmy. Vojenného komandanta Groda Bugulmy. A tady... to je moc dlouhé. Dům, ve kterém žil a pracoval jako zástupce vojenského velitele města Bugulmy český spisovatel Jaroslav Hašek. V domu je muzeum Jaroslava Haška. Asi všechno. Pár slov k tomu domu teda. Jaroslav Hašek tady měl přijet 15. října 1918 a zůstat 2,5 měsíce. Na začátku roku 1919 odjel potom do Ufy. Kam chci dneska i já. V domě žil i pracoval a pracoval jako zástupce vojenského velitele oblasti nebo města Bugulmy. Od roku 1966 byl dům pak přeměněn na muzeum a ročně, že ho navštíví 6,5 tisíce lidí. Kdyby měli možná do 6 hodin, tak ho navštíví víc lidí. No. Tak to je všechno, jsem tady ani ne hodinu a už mám veškerý biznis hotový. Tak to je velká škoda, no. Tak to mě trochu štve. To je ale už jak včera s tím Věrchním Uslonem. Taky to nevyšlo úplně. Už jsem myslel, že ani ten pitomý, je, co to tady je? Ten pitomý památník nevíde. Gášek, a tak to jo. Tady mají ještě Gášeka. A mají ho vlastně ještě sochu na železniční stanici. To mi říkal ten jeden jemně podnapilý člověk z autobusu. Ale já jsem o tom taky četl, ale mi to připomněl. A tam stejně jdu. Takže se tam určitě podívám, má to být někde na peroně. Tak, no. Není každý den posvícení, ale už několik dnů za sebou není posvícení. Uvidíme, jak vůbec dnešek dopadne. Jaroslav Hašek potom dobu v Bugulmě literárně zužitkoval v knize Velitelem města Bugulmy z roku 1921. Máme 6 hodin a já jdu nejdřív na vlak, až se zeptat, jestli je možné se tady ubytovat nebo ne. Jo, to vypadá to, že tady mají místa, ale ještě neřekl za kolik, ale bylo tam napsané za 300, tak to by bylo akceptovatelné. Tady nakonec, jako už několikrát předtím, problém vyřešilo ubytování na železniční stanici. Stálo to 300, zatím tady nikdo není. Myslím, že ani nebude, že tady málo kdo se kdy ubytovává. Nehledě na to, že tady taky moc vlaku nejezdí, ale jede tady jeden zrovna do Permu. Tak jsem se rozhodoval, jestli mám jet do Permu, nebo nemám. A nakonec podle mapy do Permu asi nepojedu, protože pojedu zítra do Ufy, potom Čeljabinsk a pak Jekaterinburg, takže mě se Perm moc nehodí do krámu. Ale půjdu teďkom na nástupiště a má tam být ta socha Jaroslava Haška, takže tam se teď půjdu podívat. Tak a já se teď nacházím kde? Já se teď nacházím dole pod oknem, tamto vpravo, to je moje okno otevřené. A jdem na toho Švejka. Takže ne Jaroslav Hašek, ale Švejk tady je. Tohle to je vlak do Permu, který jsem fakt zvažoval a pojede za 2 minutky. A tramtrada, je to tady. A je maličký. Moskva, Praga. Ufa, no tak do Ufy zítra pojedem. Ale fakt. Asi pochyběl materiál. Takže to vypadá takhle. A tamhle jde vidět Bugulma. A Bugulma. Tak to bychom měli Švejka a teďkom do města dát si něco dobrého, protože už jsem zase 8 hodin nebo bůh jak dlouho nejedl, myslím 8 hodin. Ale skoro 7. No. Tak jdeme na nějakou dobrou večeři, ale je to malo město. Pochybuju, že tady něco dobrého najdu. Jinak to původní ubytování jsem zrušil. Zatím si nestáhli žádné peníze, takže doufám, že si je ani nestáhnu.
Napsal jsem tam, že uvádí špatnou adresu, že uvádí, že jsou v centru města, vůbec není pravda. Takže já nepojedu teď 20 km někde do polí, abych tam přespal za ještě dráž, než tady přímo vlastně z místa, kde odkud zítra pojedu. Texas. Tak tam ne, nic jiné. Na první křižovatce jsem vešel do podniku, který vypadá jako pivnice zvenku, ale vevnitř to vypadá úplně jinak. Naopak všichni tady jí, mají tady hodně zajímavé jídla a hodně zajímavé ceny. Já jsem si objednal tagliatelle s hovězím masem a dál něco, co říkají kurinaja grudka, což by mělo být nějaké osmažené kuřecí prsa s nějakou zeleninou. Jak toho tady mají daleko víc, co bych si dal, ale už to asi nedám. Žárkové i svininy. Jo, ceny mimochodem, tohle z toho. Tagliatelle za 195, grudka 215, dohromady nějakých 400, že? 10. Tohle za 340, to bych si dal a konečně už bych si dal nějaký šašlik. Tady mají šašlik za 350, ale nevím, jestli to 180 gramů nejspíš. Tak tady máme to první jídlo, kurinaja grudka. Mu říkají v teriyaki omáčce. No a vynikající. Mohlo být trošičku víc zeleniny, ale je tam hrozně hodně toho kuřecího masa. Tagliatelle. Tady je tak tagliatelle. Taky vypadá perfektně. A já jsem za 450, včetně spropitného, si dal dvě hlavní jídla. Byly dobré. Nervedle jsem si zašel do obchůdku, že si koupím víno. Víno mají jenom nějaké sladké. Pivo mi zhnusili právě ti frajeři v tom autobusu, ale vidím to teda asi na jedno pivo. A jenom si tady, kolik tady mají českých piv, se dívám. Takže tady mají kozla, svědle od mavého. Tady je další kozel. Krušovice, dokonce za dobrou cenu. Kozla. To ne je kozel. Tady máme dál staropramen. Zlatý bažan, tak to je slovenské, dobré. Tady je Budweiser. Nic jiného tady není. Aha, tady je další Budvar. A Krušovice trošičku pobouchané. Krušovice. Žatecký gus, Budweiser. To se opakuje, ale Žatecký gus, to u nás moc nejde. Žatecký gus, vidím zase Žatecký gus. Že docela slušnou nabídku českých piv tady mají na to, že je to Rusko. Normálně usušené ryby. Tady na dohled od památníku 200 let Bugulmy. Že tady tohle sto. Musel jsem jít trošičku dál, protože tam stála policie. Tak si otvírám svoje druhé pivo teprve a první lahvové. A proto poprvé použiju svůj vojenský otvírák. Koupil jsem si tohle staré Kazaň. Protože Kazaň byl sympatické městečko. Jednoručně se to... Dá se to taky otevřít, aha. Tak jo. Tak na Haška v Bugulmě. Ten přípitek jsem samozřejmě nevztahoval na jeho politické působení v Bugulmě, protože tady byl v roli bolševického komisaře. Ale na to, jak to potom zužitkoval ve své tvorbě. Taky mi napadá, co tady ten Jaroslavčík mohl ty 2,5 měsíce dělat, mi nejde na rozum. On jako přijel v půlce října, takže tady už musela být docela zima. A odjížděl už začátkem ledna, takže to už byla totální zima. To byla úplná zima. Takže asi fakt pracoval, no, když měl ještě zákaz pití, tak to nejspíš makal od rána do večera, protože jinak co ty mohl dělat. No, tak to mě, ještě mě napadá, že zítra bych mohl ráno skočit do toho muzea, protože nevím teď, v kolik jeho otvírají, jestli v 8 nebo 9. Doufám, že v 8, protože v 11 by měl jet vlak do té UFO. Stará jak Kazaň. Docela slušně. Mimochodem, ptal jsem se, co potom s flaškou, jestli se vrací nebo ne, a ona se na mě dívá tak divně, jestli si dělám srandu nebo něco. Ale ještě jsem to tady nekupoval, tak nevím, no, ale normálně je vyhazují, oni vůbec nevrací flašky. A cena byla jiná. Říká mi,
Já říkám, mělo to stát 51, stalo 63, no ale my jsme ještě od včerejška nezměnili ceny, tam jsou staré ceny. Tak má i večer, no ale měli docela i čas. Bugulma. Je takové zvláštní chodit těma chodbama. Je prakticky úplně prázdné nádraží. Čekárna prázdná. Mám hleváček. Šílené schodiště. Tak tady mají napsané Krutoje. Krutá je lesnice, Krutoje spusk. Tak na vrch, ne? A nikdo tady není. Já myslím, že ani nikdo dneska nebude. Byl poslední vlak. Tak zdá se, že tady nemají normálně sprchu. Mají tady jenom záchod a umyvadla. Takže se jdu zeptat na sprchu a jdu prostě s mýdlem a s ručníkem normálně přes nádražní halu. Opět. Prázdná čekárna. To je divný pocit, já se toho nezbavím, asi je to normální, ale... Ale mi to nepřipadá moc normální. Tak jít do sprchy, teď jdu do sprchy. Naštěstí tady nikdo není, abych se propadl hambou. A jdu těma nekonečnýma chodbama zeptat se tady té největší šajby, kde je sprcha. OK, jsem tady. Nemají sprchu, já si myslím, že bude dole někde. Ale není sprcha. Dneska bez sprchy, případně pouze... To je surrealistické. Tady je výstavka. Jo, knížky. Kafičko si tady člověk může dát. To je masakr. Jsem v nějaké věži normálně. No a tak půjdeme se podívat. To je všechno, co tady mají. Jedno umyvadlo, druhé. A záchůdek, no aspoň něco, no. Těšil jsem se na sprchu. Tak nic. Máme další krásné ráno, tentokrát ve městě Bugulma. Je ještě chladněji, než bylo včera. Máme 8.49, v 9 hodin mi má otevírat muzeum, takže pokud dneska nemají svátek, nebo tam někdo nenahlásí bombu, tak se konečně dostanu do svého prvního muzea. Koupil jsem si chačapury za 49, tak to je moje snídaně. Takhle po cestě. Dám jsem si koupil jízdenku na vlak. 11.08, myslím, že mi to jede. Takže všechny věci jsem si nechal zatím na nádraží. Nejdřív bouchnu muzeum, potom se půjdu najíst, pak si půjdu koupit vodu plus něco na jídlo na cestu. Takže cesta bude dlouhá a přijedeme až po 18. hodině. I když tam bude nějaký časový posun. Protože 5,5-6 hodin se pojede. No, a potom UFA. To bude spíš jenom tak na večeři, na ubytování, pak zítra celý den na UFU a pak chci jet do Zlatoustu přes noc. To je zatím můj plán. Ráno to vypadá růžově. Uvidíme, jak to bude v muzeu. Zkusíme to chačapury. Máš teprv kraj, ten není moc dobrý. Tak máme 9.05. Měl jsem menší zpoždění, protože jsem šel do McDonaldu dát si McMuffin. Tady už se smejčí, takže vidím to tak, že už mají otevřeno. A tam se něco žene. Tak mi ještě rychle stihnout na železniční stanici, no jo. Takové dveře nebyly včera. Dobré jutro. Что хотели? Билет. Музей посмотреть. Вот бахил 25 рублей. Съемка тоже 25 рублей стоит у нас. Хорошо. Давайте бахил. 20 минут внутрь. Там малая выставка. У того еном половину. Половина того дому. А главное не смей се там натачать. Пресне заказано. Takže to bylo trošičku rozčarování. Trošičku hodně. Jsem si ptal proč. Zeptejte se ředitele.
taky já. Takže takhle, první muzeum, 25 rublů to stalo, to je jediné pozitivní. No, říkal jsem si, že počkám, ať nedělám unáhlené závěry, ale to já si myslím, že zítra nebo za týden to budu vidět úplně stejně. To je prostě špatné, že se nemůže v tom muzeu natáčet, to je jak kdybych jim tam skonzumoval něco a pak přijde ještě 100 takových a jim tam nic nezbyde. To je prostě špatné. No, co tam bylo? Knížky, fotografie, tam byla nějaká postel, na které určitě neležel Hašek, to byla prostě nějaká stará postel, kterou tam dopravili, stůl a kalamář. V zásadě to bylo všechno, jako nic moc jiného tam nebylo. Na to, že je to jedno ze dvou Haškových muzeí, tak to bylo, výstava byla slabá, a to, že se tam nemohlo natáčet, no tak to už byla poslední rána z milosti. Mizerie. Nic víc k tomu neřeknu. A ještě jedna věc, co mě až teďko napadla. Je tam naprosto ticho. V každé místnosti jedna ženská, která vás sleduje. Jestli náhodou něco nevytahujete kameru nebo foťák. A nebo jestli nechcete zcizit nějaký exponát. A člověk se tam cítí jako vetřelec, vyloženě jako od nevítaní. Divně. Rád jsem s tam a vypadl po těch 20 minutách. Lidé už se srocují, ale vlak ještě furt nepřijel. Když si zatím ještě ležím, dal jsem si jedno. Raní. Máme ještě 15 minut nebo 18 do odjezdu, takže v klidu. Že něco na tom je bydlet na nádraží. Vlak Moskva UFA už je tady. Takže si sejdu se svých výšin. Tady jsem spal. A nebylo to dobré spaní, protože vždycky se tady zastavila nějaká lokomotiva, nechala běžet motor, to bylo jak kdyby pode mnou běžel motor tanku. Tady zase švejk. Lidi si ho fotí. Nápis Google má. A musí jde do města. Teď jsme hlemíždí rychlostí. Přejeli říčku Ik. A opustili jsme tímto Tatarstán. A vyjeli jsme do republiky Baškortostán, kde je hlavním městem UFA. Zajímavostí je, že v čase jsme poskočili ne o jednu, ale hned o 2 hodiny. Takže takhle vypadá Baškortostán.